Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 19. října a od mikrofonu vás za společnost Broker zdraví Jaroslav Brichta. No a já dnes budu asi velice stručný, protože za ten včerejšek v podstatě nemám žádné zajímavé věci, které by mě nějak zaujaly. Včera to obchodování bylo na tazích opravdu docela poklidné, vidíme, že ty indexy na v Americe lehce rostly. Dow Jones mírně ztráce, ale se 503 desetinky v plusu a táhnou to včera na zdak. který přidal 80% s tím, že dařilo se včera Hlavně těm velkým technologickým společnostem mám pocit, že Facebook včera rostl ze všech těch megakapů nejvíce, 3,26%. Samozřejmě měl tomu dobrý důvod, protože tam byla docela kvalitní korekce v těch minulých týdnech a teď jsme se odrazili z těch 320, něco málo, nad 320, zpět nějakých 330, 335, tak stále ještě máme co dohánět, to, to high je na 380, někde. Uh, takže těm akcím se docela dařilo, uh, bylo to teda vidět taky na tom Nasdaqu a co se týče Evropy, tak uh, tam jsme v podstatě všude klesali o nějakých 5, 6, 7, 8, 10%. <těk> sektorově, sektorově to SMP vypadá následovně. Uh, za ten včerejšek nám nejvíce rostly consumer discretionary a žádný z těch sektorů nám nestrácel více než procento, jenom téměř procento ztráceli utilities a pokud se mrkneme ještě na ty jednotlivé firmy, tak co to máme, GAP, Enphase Energy, Occidental Petroleum, General Holdings, mezi těmi nejvíce růstovými Twitter, Moderna, Facebook a Tesla a mezi těmi nejvíce ztrátovými Medtronic, Net a Biogen, Walt Disney tam je, včera, včera Disney kleslo více než 3%, po tom, co mám pocit, že to byla Barclays, ho downgradovala na equal weight, overweight kvůli rizikům zpomalení růstu, něco takového, ehm, takže ten se trošku propadl. <coughs> Gilead tam je, ehm, Bristol Myers a další z těch, z těch velkých ztrátových společností. Tak, tolik teda Tomuhle. A když se ještě podíváme na bondy, tak ke včerejšku nám ty výnosy k dnešnímu ránu zůstávají na nějaký 1,57. Takže se držíme na těch spíše, řekněme, zvýšených úrovních. E, pokud se mrkneme na Forex, tam se myslím, včera zase asi taky ani až tak moc neodehrávalo ale dnes ráno nám tam hezky roste euro -dolar, vidím, z nějakých 1.16 na 1.16.50 a zdá se, že spevňují, spevňují i ty ostatní měny na páru s americkým dolarem, snad teda s výjimkou jenu, který se plus minus drží. Tohle je Kanaděn, ten nesilnější, silnější, Australan taky dnes ráno silnější, Novozelandian taky roste. Takže většina, většina měn, hlavně těch rizikovější, řekněme, na páru s dolarem, během dnešního rána spevňuje českou korunu, nevím, a je Zlato 17,74, stříbro nějaký 23,40. ropa ta se drží, když trošku včera vyklesala, ale drží se na stále docela zvýšených úrovních. Včera nám trošku vyklesal i uh, pocit zemní plyn v Evropě, navzdory tomu, že že Putin uh, a Rusko teda obecně si, si buklo stejné uh, množství kapacity v těch plynovodech jako jako v minulých měsících, že tam nebylo nějaké výraznější navýšení dodávky a, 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 tohle to jsou ty indexy Bitcoin po včerejšku 62 500 teda dnes ráno 62 500 takže se tak nějak držíme nad tou 60 000 hranicí uvidíme, když se to pohne trošičku nějakým jiným směrem výrazně nahoru nebo dolů Ethereum 3800, taky se tak plácáme nad gas nějak, už se dostal pod 5 dolarů za MMBTU jako stále nad 10 000 dolarů Včera jenom z makra, co tam bylo, tak určitě ta průmyslová produkce v Americe, která zklamala, propadla se o 1,3%, čekalo 83. a to je více méně všechno žádný důležitý. Makro tam nebylo a pokud je o dnešek, tak tam dneska taky v podstatě žádné důležité věci, jenom je tam pár projevů centrální banky z FOMC, tak očekáváme zase nějaké další komentáři o tom, že ta inflace je sice transitory, ale nemusí být. <laughs> Nebo může být další dobu na zvýšených úrovních, tak jak prostě poslední dobou řada z nich se, se, projevuje. No. futures ještě dnes ráno vypadají následovně v podstatě stabilní Amerika a Evropa a z nám lehce roste. Čekáme na tu výsledkovou sezonu v tomto týdnu, hlavně na to, co budou přicházet těch, v těch nadcházejících dnech. Pokud se bavíme o dnešku, tak tam budeme mít teda Bank of New York Melon, máme tam Johnson Johnson, máme tam Procter Gamble, máme tam Philip Morris, Netflix bude reportovat taky výsledky a... United Airlines, takže to je z těch z to, těch dnešních dnešních větších společností v S&P 500. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tak, od mě to všechno a jdeme se podívat na vaše dotazy. Tady tady taky dnes moc není. Ahoj, jaký máte názor na třikrát long alfabet uh, granite shares v rámci dlouhodobého držení? A uh, pět až 10 nebo 20 rokov je reálné možnost, že by Google v dlouhodobém horizontě stagnovala a stagnoval nebo klesal, děkuji za odpověď. Tak no samozřejmě, že, samozřejmě, že to je reálné. Um, jednak teda, když to má teda napákované třikrát, tak tam samozřejmě budete platit něco za tu páku, takže na to bachá. Um, což u těch růstových titulů, řekněme, je menší překážka než u těch, co trošku stagnují, ale i tak, jako je to potřeba vzít v potaz. A když tak četl ten váš komentář, když jsem ho tak četl, tak jsem si vzpomněl na uh, na ten uh, annual shareholder, shareholder meeting Berkshire Hathaway, který byl letos a kde Buffett ukazoval tady ty úžasné tabulky vteřinku No tak co se tady děje, tak Buffett tam totiž ukazoval takové tabulky a snažil se vysvětlit investorům, že to není tak úplně jednoduché, protože tady máte společnosti. Tady máte společnosti, největší 20 amerických společností podle Market Capu v roce 1989, když se podíváte, tak v těch 20 společnostech je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 japonských společností. Uh, Industrial Bank of Japan, Sumimoto Bank, Fuji Bank jsou ty největší. A z těch amerických tady máme, to by, největší americké společnosti to byly, Exxon, Exxon to byl, uh, General Electric, IBM, American, jo to je AT&T, a máme tam třeba ještě Philip Morris a Merck, jo. To je, to je 89. A když se podíváte na to, co bylo, co je, co je aktuální teď v roce 2021, tak tam není ani jedna z těch 20 společností. Japonsko tam není zastoupeno vůbec. A mezi těmi je tam nově Čína, jsou tam teda Saudové, Saudi a Romko. ale si největší amerických je tam Apple, Microsoft, Amazon, Alphabet, Facebook a tak dále. Jo, tak máme Tencent, Tesla, Alibaba, Berkshire, Taiwan Semiconductor. Takže věci se mění a mění se velmi rychle. Jo? A během 20 let se může změnit zase úplně všechno. Takže já bych se úplně moc nespolehal. Jo, asi, já, já taky mám Google, myslím si, že to je to skvělý biznis, ale, ale rozhodně jako si nelžu do kapsy, že za 20 let musí být Google stále jednou z největších společností. Jo. Obzvlášť v tom technologickém biznise se můžou jo, věci měnit fakt velice rychle. Pokud máte nějaký biznis, který má velkou, infrastruktury, velkou infrastrukturu, tak samozřejmě tam ta změna může být fyzickou třeba infrastrukturu, tak tam ta změna může být pomalejší. Může být pomalejší u té, u toho soft, u té řekněme, nějaké jako softwarové infrastruktury, ale, ale taky může být rychlá, jo. Víte si, že přijde nějaká lepší sociální síť, a Facebook je pryč, prostě <laughs> vlastně, jak nic, jo. Takže nebo nějaká nová, jiná, těžko říct, to. Takže samozřejmě, že se to může stát a, a je, je potřeba to mít pořád někde vzadu, prostě v hlavě, že že i tyhle ty velké společnosti můžou zmizet velmi rychle, se pár věcí pokazí, <kly> nebo se stane něco, něco se změní. Tak já to, když jste zmiňoval dobrovolné obchody zaměstnanců v USA, je odchody, vy, tady, vy tady máte obchody, ale odchody zaměstnanců v USA, zejména z retailu a ubytování, které sektory pojmou tyto nové zaměstnance v roce 2022? No to je dobrá otázka Libore. Já nevím momentálně odchází z práce a nikde nejsou, tak samozřejmě jsou to spíše ty méně placené uh, řekněme pozice, um, tak asi z nich softwarový inženýři nebudou, <laughs> ale kam se přesunou uh, všude, nebo je spousta odvětví, kde třeba chybí kde třeba chybí zaměstnanci, teď mě napadá třeba ty, ty, uh, ty truck drivers, No, teďka to je tam polká schánka po těch řidičích kamionů a tak dále. A to neříkám, že se tam jako přestěhují. Víš, je otázkou, kdy se do té práce vrátí. Jo, než, než, já bych řekl, že spousta v nich se může do podobných jako zaměstnání vracet, ale ty zjevně mají dost peněz a, a nemají nějaké jako, jako pro, problémy. Tak si třeba dávají pauzu na nějakou dobu. Těžko říct. Nevím, kam se přesunou. Ale ta participace na pracovním trhu je stále relativně nízká a bylo by potřeba, aby i ona docela vzrostla, takže nevím. Jedoml byste prosím dát odkaz na zmíněné vaše nedělní rozbory, nemohu jít najít. To byl, to byl diskuzní panel, v, tedy, tedy jsem, kde jsem byl na Money Expo a já nevím, kde to je, jestli to někde je dostupné veřejně nebo neveřejně zkuste se podívat na Money jestli tam na stránky, jestli tam něco o tom nepíšou. Ale uh, Libore, nic nového byste se stejně dozvěděl, jako nic vám, nic vám, o nic jste nepřišel, já tam stejně říkal to, co říkám pořád tady, takže myslím, že, že um, bez toho určitě přežijete. <laughs> tak jo, uh, tohle je teda k těm dotazům a mám tady ještě dva, v... mažeme to dotazy, a na zdar rozhodl jsem se investovat do stříbra a zlata. Fyzické zlato i stříbro už mám a chtěl jsem nakoupit akce nějakých těžebních společností. Vybral jsem si společnost Core Mining, ticker uh, CDE. Uh, chcem tě poprosit, aby si se blíže pozrel na tuto společnost na Plumbergu. Společnost byla založena v roce 28, asi má asi 20 zaměstnanců a prevádzkuje doly v USA, Kraně, Mexiku a tak dále. No ale proč prostě si vybral to, co napsal. nenapsal? Bohužel. Jo, těžko hodnotit ty těžaře takhle, jenom podle čísel. Tam je důležitá, tam je spousta důležitých věcí, co se týče té ekonomiky těch dolů, to já samozřejmě nevyčtu z toho, z toho Bloombergu. Ano, u těch těžařů může často být lepší zvolit nějaké ETFko. Jo, nebo potom teda, Zaměřit se hlavně na to, v jaké mají marže, za kolik to těží. Protože samozřejmě, čím, čím, čím blíž je aktuální cena e, té její nákladové ceně, tím víc ta společnost roste v momentě, kdy roste cena zlata, a naopak tím víc klesá, když klesá cena zlata. Jo, tam je to páka. Ale z tohohle já vám nic jako neřeknu. Jo? Vidím tady nějaký tržby nějakých 800 milionů. Uh, Netinkám nějaký 40. No, ty odhady vůbec jako nechci ne, ne, ne nějak komentovat. Jo, bohužel, já, z toho, já z toho nic jako nevidím. Jo? Prostě těži, něco vydělává, to je asi fajn, ale nevím, jakou mají tu skladbu, to, co, co, co kolik těží zlatá stříbra, ale to se těžko hodnotí tady tohle. Až bohužel. A, a ještě je, tady máme Honzu. Zdravím Jardo, chtěl bych začít budovat pozici v zelené energii. Prvně jsem zvažoval nakupovat iShares Global Clean Energy, ale mají tam těch titulů strašně moc a mixují vše dohromady. Tak jsem se rozhodl si udělat vlastní mix složený z dvou až tří společností. Jednou, jednu asi vodíkovou a druhou Wind Solar. Ty soláry po loňském hype docela vyklesaly, tak jsem sledoval největšího solárníka čínský Jinko Solar, který se nedávno screenoval a vyhodnotil jako nezajímavý kvůli vysokému zadlužení, ale jako zase berte mě fakt s rezervou, že o nich nic moc nevím a jenom tak jako jsem se na první pole dívalo, takže to zase jako úplně na mě nestavte ty, ty, názory. Nedávno jsem v nějakém podcastu ale slyšel analytika z Wood Company, že se dívají na Orsted, společnost spolu se svými dceřinými společnostmi vyvíjí, staví vlastní a provozuje větrné elektrárny na moři, na pevnině, solární elektrárny, zařízení na skladování energie a bioenergetické, bioenergetické závody. Společnost působí v segmentech offshore, onshore, bioenergy, její divize offshore vyvíjí vlastní, vyvíjí staví vlastní a provozuje větrné farmy na moři v Anglii, Německu, Dánsku, Nizozemsku, USA, Tajvanu, Japonsku a Jižní Koreji. Segment onshore vyvíjí vlastní a provozuje některé solární farmy na pevnině ve Spojených státech. Segment trhy a bioenergie se zabývá výrobou tepla a elektřiny z kombinované výroby tepla a elektřiny v Dánsku. E, prodává elektřinu a plyn na velkou obchodních a B2B trzích. Od svého all time high v lednu 2021 spadla o 35% a dostala se na hodnotu ze září 2020. E, nové zakázky se podepisují jak v USA, tak v Německu, patří mezi bezuhlíkovou elitu. A do 2025 chtějí potlačit svých zbývajících 20 uhlík produkujících zařízení k nule a být zcela ekologičtí. Moje, moje sentimentální teze je, že by se cena mohla zase dostat na all-time high, jak se trochu uklidní současná energetická krize v průběhu příštího roku. Mohl by si společně s panem Bloombergem přidat fundamentální analýzu a výhled na budoucnost této společnosti díky a za blahodárnou práci ve formě raných komentářů. Už uh, nevím, jak moc blahodárná je, ale, ale díky. Um, já si pamatuji, že jsme tady už nikdy někdy měli. Já vím, že se mi úplně jako, že, že se mi zdají docela drazí. Nevím, se dále všechno drahé, takže to je zase jako. Jak to, jak je to přesně? Orsted, orsted co to píšu správně. Jo, to je tohle. Tak, jdeme tam dolary. 57 miliard market cap. 9 miliard tržby, 700 milionů net income. Letos se ale očekává 1,4 a příští rok 1,5 miliardy net income. Flíky šlo negativní, ale samozřejmě oni investují, takže budiš. No, jako levné to není úplně pořád, jo. <laughs> Já nevím, ale vidí, oni skoro nedostou. No, nedostou, 2018, takže 12 miliard, pak 10, teď 8, pak 9, Jsi čeká se 9,6 v roce 2022. Ten týkám se jim tak jako, řekněme, plácá kolem té miliardy. A je 57 miliard. Market cap. No, Price EdX 38. No, moc se mi to nelíbí, teda musím říct. ten pre-sending byl ještě sakra vyšší, jako tady v tom, v tom, co to bylo, leden, leden 21. Je to přece strašně drahé tady ty, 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 ty věci, ale vlastně... Jako, proč měl platit 37 pre za, za, za tohle, za business, který skoro nedoste? A! Ah, já jsem idiot počkat. Ne, ne, dobře to mám, jo, už jsem, jo, pardon. Myslím jsem myslel, že jsem dělal v těch dánských korun, ale jo, mám to, měl jsem to správně, ale ok, v dolarech to je takhle. Jo, no tak já nevím, no, mně to přijde docela drahé. O ten dluh je v pohodě, to zase jako není problém, ale mají spoustu keše, takže tady, tady to je fajn, tohle je dobrá věc, ale... Je... Bych radši viděl, aby vydělávali trošku víc a byli levnější, no. Myslím, že je to hodně populární titul tady tohle mezi těmi právě investory, co chtějí nakupovat tu zelenou, že oni budou asi fakt dobří, To bude asi fakt dobrá firma, všechno prostě jako, jo? budou třeba technologicky na tom dobře, budou na to fakt jako daleko. Takže myslím, že ta, tato prémium bude třeba souviset s tady tímhle, jo? Um, jenom takhle na, na ten prv... já, jinak já nějak jako podrobně jsem se na ně nedíval, tak na ten první pohled se mi to prostě zdá docela jako, jako vysoká cena, no. Tak tolik můj názor, no. A to je všechno. Takže děkuji za vaše dotazy a samozřejmě pište dál pod, pod YouTube nebo tady do to dotazy za gmail.com, sledujte nás na Spotify, Google a Apple Podcast a uslyšíme se opět zítra. Sejměte krásně a naslyšenou.